Musím pochválit tak krásně vyplněný dotazník v nové barvě, nechali se inspirovat odpoledne u Pěčína. Ne? Tady odpoledne a i přesto věděli, jak se mají dělat. Necháme to tady prosímkrát si další týmu. Na košu Barunka, na srdci Musinka, stroj Terezka, Bčka Adelka Pedeska, rozdělovač Hanička, na levém proudu Pusinka a na pravém proudu Lenička. Volky by se charakterizovaly tak, že asi na každé závody běhají v jiné sestavě. Tak uvidíme, jaká ta dnešní sestava bude a co nám předvede. Jejich nejlepší čas na době 18.34, což bude špatný výkon. Uvidíme, jestli se tady volky překonají nebo ne. Doufám, že jo, ale musí opatrně, protože Prať už má opravdu něco za sebou. Toto je jistý přání překonat sami sebe a to chválíme, protože třeba čas 180 by tady určitě dostal pěkného výsledku.